vajíčky a rohlíček. Jo, a musím se malovat. Musím se namalovat podle mojí kamarádky. Dobrý den, tady hračkářství. Hračkářství? Ano, Capfcreation má tady pro vás miminko, holčičku. Miminko, holčičku, Capfcreation? Vyhrál jsem loto pro holčičku? Prosím vás, nemáme pro ní žádnou maminku, přijďte si pro ní. Bohužel mi asi musíte dovést, protože já se akorát maluju. Není problém, madam. Adresu tu mám. Poslíček tam bude za chvilku. Naschledanou a děkuju. Naschledanou, děkuju za holčičku. My dostaneme holčičku, to řeknu hned Aničce a Natálce. Aničko a Natálko, my dostaneme holčičku. Mami, musíme se připravit. Za chvilku tu bude poslíček, prý, já jsem to slyšela. Jak jsem mohla slyšet? No přece mám uši. To máš pravdu. A Aničko, ty? Cí, cí. Cí, cí, ano. Cí, cí, jako Hotovo. Hotovo, dobře, já ti obleču kalhoty. Tak. Ale proč máš jen kalhotky? Potřebuješ na ty kalhoty. Na rychlovku třeba jen tyhle dáme. Aspoň lepší a nenastydneš mi. Tak. A jaký je tady bordel? To musím uklidit. Zvoní! Teresko, pojď zvoní zvonek. Ona má s sebou i baterku. Svítí. Flaštičku. Talířek a žíčku. Koukej na to s kačenkou. Kačkáč, to jsem měla, viď? Ukaž. To je papání. S tím můžeme udělat mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. To ještě nedostaneš. Na kat.
trubičkami. Plenka! A děti? Co? A děti? Ne, ještě ne. Trubička? Nevím, asi na co, asi na pití. Co je tohle? Nějaký letáček, viď? No. Mimi! Ano, Mimi tam je. Dej mi to. To znám, to jsou náramky. To jsou náramky pro rodiče a pro miminko. Aby se nikdy nestratilo. Já. Nebroč, nemusíš brečet, co to je? Co to je, co to je, co to chce? Pití. Pití nesmíš? No, ošetřím bych pitíčko. Někdo tady smrdí? Ne, je to naše nový miminko. A si musí převíct. Papa? Papa, ty dáme za chvilku, než ty převlečem. Tak. Neplakej, neplakej, já ti dám dobíka. Tak. To se kouknu, ty jste nejsi pokakaná. Ty nemáš plenku, jsi celá mokrá. Tebe musím vykoupat. Tak ti musí celá nevřít slíc. Neplavej, musíme vynat bylíček, víš proč? No. Připrav vaničku, Teresko. Už to je roztomilá, viď? Ještě ji nevyndavej. Ještě nejvy umytá. Potřebujeme ještě mejdlo a tak dále, víš? Ano, máš mejdlo? Nemejdlí. Lavičku. Ježiš, to je rozlomilá, viď? Ještě bych tě obrátila, abych tě umyla malinko tu hlavu. Umyš jí? A nebouchej jí, to jí bolí jinak. No ty jsi rozlomilá. Já myslím, že by to stačilo, můžeme jí dát už plenku. Tak, a už jsem to připravila. Moji přebalovací podložku. A plenku. Ano, a teraz to už jí vyndala. No, ano, oblečeme jí. Ale, co myslíte? Tyhle šaty? A nebo pyžamo? Určitě pyžamo. Protože za chvilku bude spinkat. Určitě ospala. Ano, dám jí pyžámko, jo? Dej mi tu plenku.
a navlečeme ji. Toto? Dudu jí dáme nakonec. Než ti oblečeme. Je určitě zimínka, víš? Ano, ano, ano. Happy. Nějaký happy? Ty chceš udělat party? Tata. Ještě ne, ještě kalhoty. Kalhoty chybí. Dudu. A teďka jim můžeš dát Dudu. A dám jí lampičku. Ježiš, to je roztomilá, vy? Pytiky! Ano, ne, roztomilá, vy. Ty dáš už do podstýnky? Nemá hladík? A dám jí ještě míčko? Ne. Doufám, že to dokážeš. Přikryje jí Tereska. A já uklidím věci do pračky. Tohle je strašně mokrý, musím to dát do pračky. Tereska, všechno vybere. Ano, já to tam dám, jo? Ten není dítě, tohle je dospělá žena. To je velká elegantní dáma. Jdu připravit pití. Doufám, že teďka za mnou nepůjde. No, tak můžeš. Tak ukončit. Tak časy, co v kraji. Tak já jsem tady úplně zbytečná, maminka. Tereza je nová bucvla tady. A jsou to její dětičky. No aspoň vyřeším já jméno. A bude se jmenovat... Lacka ne. Bucinka? No. Líza. To je dobrý jméno. Tereska jmenuje se Líza. A kde je teďka Líza? Lízo, a tady. A zase příště. Čusí, padík. Já to dohajám, možná to je jen sen. Čusí, pala. Ještě se na nový video s panenkou Baby Boy a s hlavní maminkou Tereskou. Ahoj! Čusí, pala. Papa. Thank you.
Havlík. Tričko. Mary had a little lamb, little lamb, yeah. Little lamb. Yeah. Oh. Jednu ručičku. Nějak to nejde, viď? Co? Jo, tak to jsem teda krásnej, Tarinko, viď? Aha, to je moje, to je můj svetr. A koho jsou ty šaty tedy?